Připravili jsme si pro vás krátké video o tom, jak si doma sundat hertolk pásky. Budete k tomu potřebovat pouze solvent, což je přípravek, díky kterému pásky šetrně sundáváme a také někoho z rodiny, kdo vám se sundáním pomůže. Prosíme vás, nepoužívejte na sundání žádné jiné přípravky než doporučený solvent. Rádi vám ho předáme na naší pobočce v Praze. Stačí nám pouze zavolat nebo napsat a domluvíme se na předání. Jak vidíte na videu, solvent se nastříká z vrchu pásky a nechá se chvíli působit. Poté pomocí špičky hřebenu začneme pásky od kraje odlepovat od sebe. Až budou pásky úplně odlepené, už je prosím neočišťujte a nalepte je například na eurofolii či igelit nebo cokoliv jiného, co je z plastu. Všechny sundané pásky poté prosím uschovejte do sáčku a o zbytek se potom postará kadeřnice. Věříme, že se situace brzy uklidní a my budeme schopni vám nabídnout co nejbližší termín do našeho kadeřnictví.